teď? A teď to dáme ještě z druhé strany. Musíme udělat Včko. Včko! Musíme dát Včko. Uděláme to do Včka. Včko, paně. To mají ze strom. Starou líbou,
Cena je kolik, Ochomurko, teda Křemilku? 100 korun. 100 korun, říká... 400 už bylo prej, ale Ochomurko, no tenhle ten Křemílek... Počkej, já mluvím o tý menší. Jo, o tý menší, takže máme tady dvě máje, to je v podstatě vlastně pravda. Takže malá máj, vydražovací cena je 100 korun a ta velká máje, vydražovací cena, začátek 400 korun. Lidi, trošku probuďte se. Komunikujte s námi. Jde o kvalitní dřevo. To je taková kvalita, že dub je proti tomu tříská. Ta je 450. To, tady. To jsme teda, ale ne, to jsme nečekali. Ale to není bříza, to je smrk. To je smrk, ne, počkat. Já ještě poznám tu půru, smrka od dubu a tohle, tenhle ten břízu a od smrku a... Dobře, dobře. 450 pan Bříza. Poprvé. Dá někdo víc? Já bych řekl, že pan Bříza to má v kapse, ale... 50 po druhé pro pana Břízu. Kdo dá víc?
Kdo dá víc? Ne. Takže asi prodáno panu Břízovi za 450 korun. Sejdeme se. Ale ještě, ale tady Janička Marková, že by si to dal za 500, říká prej, ale no, že prej už ne, tak. Takže si to asi rozmyslel. Takže dobře. Bye.